Kristu, milí bratři a milé sestry, vážené srdeční shromáždění, zarmucená rodino, vítám vás v pospolitosti Božího lidu, která se loučí s bratrem Ludvíkem Klobásou, farářem a emeritním seniorem Českobratrské církve evangelické. Zdravím vás apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od toho, kterýž jest a kterýž byl a kterýž přijít má, našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista, prvorozeného z mrtvých. Jemu sláva i moc na věky. Amen. Prosím, posaďte se a já vás poprosím také, abyste po celý zbytek moc už by zůstali sedět, aby někteří nestáli a někteří neseděli, takže už nebudeme vstávat. Společně zahájíme písní 712. Asi nejsou ještě, ne? A je to 700. Aha, tak 709, ohojmi ruku moji. Ludvík Klobása se narodil 18. března 1928 v Mikolčicích. Po studiu na vysoké škole byl vikářem ve Frýdku Místku. V roce 1956 byl ordinován. Potom sloužil jako vikář ve Štramberku, potom jako farář. Od roku 68 do 79 byl v Ostravě Vítkovicích. Od 79. do 94. byl farářem v Ostravě. V tomto období od roku 1982 do 1994 byl jako senior Moravskoslezského seminariátu.
roce 1994 odešel do důchodu. V 66 letech. Do Chrudimi. A po dalších 16 letech se přestěhoval sem do Diakonie v Myslibořicích, kde dožil svůj život. Zemřel 12. prosince letošního roku. Vzpomínka první. Někdy okolo roku 1982 sedím jako mladý kluk v kostele, zahajuje bratr farář bohoslužby a velmi úctivě vítá církevního tajemníka. Když jsme pak měli mládež, tak jsme se ptali, bratře faráři, proč jste tak úctivě zdravil církevního tajemníka. Usmál se a říká, má to své důvody. Jednak, aby si myslel, že se ho bojím, a jednak, aby všichni věděli, že tam je, aby byli na pozoru a dali si bacha. Někteří se vzdálili trošku dál od toho místa, kde seděl. Na mládež chodíval Ludvík velmi rád. Vždycky měl svůj část programu a pak buď zůstal na naše hry, anebo odešel. Často nám bylo trochu úsměvné, když neměl program, tak velmi rychle usínal. Zdálo se nám to úsměvné, když si ale člověk s odstupem času uvědomí, co všechno měl na starosti, kolik agendy vedl, tak klobouk dolů nad tím, co zvládal, co dokázal udělat v tom čase, který měl. Vzpomínka druhá. V průběhu jednoho roku 1998 až začátek 1989 jsem požádal bratra faráře o službu hned 3krát. Nejprve o křest své nastávající ženy, poté o svatbu a na konci také o křest prvního dítěte. Když jsme se po roce měli z Ostravy stěhovat, bratr farář za námi osobně přijel do Plesné a rozmlouvá nám, jestli opravdu musíme z Ostravy odejít a jestli, když odejdeme, nezapomeneme na Boha a budeme věrní. Dostali jsme od něho knížku s věnováním, kterou máme dodnes v knihovně. Vzpomínka třetí. Manželé Klobásovi, když už byli v Chrudimi, podali žádost sem do Myslibořic. Ne, že by už to potřebovali, ale spíše jako pojistku, až se zdravotní stav zhorší. Ani po smrti manželky Naděje o přestěhování neměl Ludvík zájem. Velmi vydatně vymáhal ve sboru v Bruntále, prý na půl úvazku, ale byl tam pořád. Že prý má ještě stále sílu být užitečný. To už měl hodně přes 70 let. Až se mu jednou zdál v noci sen. A druhý den mě volal sem, tehdy jsem byl ředitel tohoto domova, a říká, Petře, já potřebuji nastoupit okamžitě. Měl jsem strašný sen. V noci se mi zdálo, že jsem zemřel v Chrudimi a 5 dnů jsem tam ležel, nikdo mě nenašel a já jsem si říkal, tak oni nejenom, že mě nenašli, ale ještě tam budu dělat ten pach a hrůzu. Já tam nemůžu jít. Já potřebuji do domova, kde když zemřu, tak se o mě hnedka postarají a nebude problém. Tak se stěhoval do Myslibořic. Vzpomínka čtvrtá. Myslibořická etapa. Jestli si myslíte, že to byl už konečně zasloužilý odpočinek, tak se mýlíte. Ani náhodou. První, co bylo, tak se Ludvíček ptal, jestli se tady dá jezdit v okolí na kole. A jestli nějaké kolo by bylo možné sehnat. Kolo jsme sehnali a rok co rok od jara do podzimu Ludvíček jezdil po zdejším okolí. Prstem zjistil, odkud fouká vítr, aby měl v zádech, když pojede do kopce, a denně zvládal 20 až 30 kilometrů. A vždycky na podzim mi říká, Petře, letos 3340 kilometrů. Přes 3000 to bylo rok co rok. Až když přišla pandemie,
pandemie a měl trůn. Prostě se nesmí jezdit, bratře faráři, musíte zůstat doma nebo maximálně do zahrady. A tak chodil aspoň do té zahrady. Ale to nebylo všechno. Ludvíček vypomáhal zde v kapli, když někdo vypadl, vypomáhal v kazatelských stanicích, když bylo potřeba, kázal. Jezdil na pastorálky, vedl čilou komunikaci prostřednictvím e-mailu. A občas říká, kdyby ten sluch byl lepší. To mnozí víme, že tohle to byl velký handicap, se kterým se rval celou dobu. Kolik naslouchátek koupil, které byly lepší nebo zdánlivě lepší, mnozí víme. Pasoval se zde v kapli na roli kostelníka. Říká, dokud můžu, tak pomůžu. Doprovázel na harmonium, staral se o sluchátka, dovážel a přivážel lidi na vozíku z kaple a na pokoj. Pravidelně psával zamýšlení do zdejšího zpravodaje. Dělal, co bylo potřeba, skoro do poslední chvíle. Pak ale přišel velký pád a vše se ubíralo k závěrečným dnům. Když jsem před chozí neděli byl za ním naposledy po bohoslužbách, tak poslední, co mi říká, ještě seš pořád v armádě? Ano. A na Rusa se chystáte? Říkám, ne, zatím jenom jsme doma. Nechoďte tam. A s Rusem se moc nebavte. Rus je zlý a nedá se mu v ničemu uvěřit. Chraňte mír za každou cenu. Děkuji vám za pozornost. Modleme se. Pane Bože, přicházíme v adventním čase, abychom se sklonili před tvým obličem a před tvým slovem. Ty jsi nám svým slovem oznámil svůj příchod a spásu. Slovo jsi dodržel a poslal nám svému lidu, světu, svého syna Ježíše Krista. Jehož příchod mezi nás se chystáme slavit. A také jsi nám pověky posílal proroky, apoštoly, kazatele, kteří nám tvé slovo mohli zvěstovat. Děkujeme ti, Pane, za to i za ně. Ty jsi nám poslal radostnou zvěst, která zasáhla i nás. Zvěst o příchodu lásky, naděje a spásy. V Pánu Ježíši Kristu jsi přišel mezi nás a prožil obyčejný lidský život. Sám na sobě jsi nám ukázal, jak můžeme a máme žít. I když tvá cesta končila potupnou smrtí. To všechno jsi náš Pane udělal pro naši záchranu, abys nás vytrhl ze starosti a dal nám novou dobrou naději. Děkujeme za to. Děkujeme též za Ducha Svatého, z jehož milosti dnes stojíme zde a prosíme o povzbuzení, posilu, vedení. Těch, kteří nás předešli do tvého království, jejíž pěkný zástup. Pomoz nám, Bože, abychom jako oni dokázali svědčit o tobě a tvém příchodu. Dej, abychom to uměli pokorně, neokázale, upřímně a radostně. Prosíme, dej, abychom to uměli ve společenství, které se schází zde, v Myslivořické kapli, ale i každý sám u sebe. Děkujeme také za to, že nejsme sami ve dnech smrti, smutku, ve starostech, v nemoci, v naší nedověře. Díky, Pane Bože, že to s námi nevzdáváš. Díky za všechny příležitosti, při kterých nás oslovuješ
a zvěstuješ nám, člověče, neboj se, věř. Odpusť nám, když pochybujeme, když váháme, když nejsme na správném místě a neděláme správné věci, nemluvíme správná slova. Odpusť nám, když se nesoustředíme. Děkujeme, že i přes to všechno chceš s námi být. Chceš k nám přicházet a i dnes k nám promluvit. Prosíme, otevírej naše oči i uši a srdce pro přijetí toho, co pro nás máš. Prosíme, dej, ať pocítíme, že ty jsi ten, kdo nás vede za ruku každý den. Amen. Budeme teď zpívat píseň 714, někdo mě vede za ruku. 714. Slechneme úryvek z Evangelia podle Jana z 11. kapitoly od 21. verše. Marta řekla Ježíšovi: Pane, kdybys byl zde, nebyl by můj bratr umřel. Ale i tak vím, že začkoliv požádáš Boha, Bůh ti dá. Ježíš jí řekl: tvůj bratr vstane. Řekla mu Marta: vím, že vstane při vzkříšení v poslední den. Ježíš jí řekl: já jsem vzkříšení i život. Kdo věří ve mě, i kdyby umřel, bude žít. A každý, kdo žije a věří ve mě, neumře na věky. Věříš tomu? Řekla mu: ano, Pane. Já jsem uvěřila, že ty jsi Mesiáš, syn Boží, který má přijít na svět. Textem kázání bude
25. verš z této 11. kapitoly Janova evangelia. Ježíš jí Martě řekl, já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. Milí bratři a sestry, milá zarmoucená rodino, Ludvík Klobása zemřel stár a sytý, či plný dnů, jak se to píše o Abrahamovi a dalších ve Starém zákoně. A zemřel tak, jak se modlil slovy písně, kdož by chtěl ermován díti, Ježíši, při skonání budíš s námi, paměť dobrou, víru živou, dej při smrti víti. Na smuteční oznámení si vybral Ježíšova slova. Je z nich patrno, že zvěst o přemožení smrti se netýká jen těch, kdo už zemřeli, ale zároveň všech živých, kteří žijí dosud svůj život na zemi a vědí o svém, o našem Spasiteli Ježíši Kristu. Dvojí naději a dvojí potěšení smíme teď hledat v těch slovech. V pohledu nazpět za životem, který se před našima očima uzavřel, a v pohledu dopředu, který se před námi žijícími otevírá. Když se já ohlížím zpět, vidím tady v kapli vděčně a především Hanku Najvrtovou, Jendu Trusinu, Juru Neméta a Ludvíka Klobásu. Posledních 14 let tudy vedli jeho stopy. Takže znovu Ježíš řekl, já jsem vzkříšení i život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. A každý, kdo žije a věří ve mne, neumře na věky. Tyto věty vyslovil Ježíš ve vážném rozhovoru v rodině, kterou měl nade všecko rád. V evangeliu doslova stojí, Ježíš Martu, její sestru i Lazara miloval. S Martou, sestrou zemřelého Lazara, mluví nejprve. A z jejich slov je znát smutek i stýskání. Dokonce můžeme vytušit i tichou výčitku, že všechno mohlo být jinak, kdyby totiž Ježíš přišel včas. Pane, kdybys byl zde, nebyl by můj bratr umřel. Tak je to s námi lidmi. Když jde o věci mezi nebem a zemí, mezi Bohem a člověkem, o věci, na které nestačí náš rozum ani lidské síly, které přesahují naše poznání, pak s jistou samozřejmostí čekáme, že Bůh zasáhne v náš prospěch. A jsme pak zaskočeni, když hned nezasáhne. Kdyby Bůh byl, takhle to nemohlo dopadnout, slýcháváme. Ale platí to i v té nejběžnější lidské rovině. Jak často nás přece napadá, že by věci dopadly jinak, kdybychom my, nebo někdo, nebo něco, kdyby. A jestli i pak v nás zůstane alespoň troška nějakého doufání a víry, je velmi nejistá v odhadu, co bude a kdy a jak se to s námi stane. Dokonce v Ježíšově blízkosti, v rozhovoru s ním, přesunujeme všecko až do nejposlednějšího dne,
jako ta Marta. A zapomínáme přitom, co nám Pán Bůh do našich dnů, do našeho života zde na zemi dává. Že přichází ve svém synu, který se narodil v Betlémě, aby byl s námi. Aby s námi trpěl i plakal. V Evangeliu je napsáno dál, že Ježíšovi do očí vstoupily slzy. Ale především, aby se dal poznat jako náš vykupitel. Takže nám to Ježíš musí připomenout. Já jsem vzkříšený život. A toto své potěšující slovo pak dotvrdí tím, že v nedělní velikonoční ráno odstraní kámen ze svého hrobu. Aby naše nitro, aby naše znejištěná a blízkostí smrti zmítaná a ohrožená duše, aby naše mysl i srdce nalezly pevný bod, kterého je možné se pevně držet a nepadnout do hlubiny tmy a tenat smrti. Odvalený kámen a prázdný hrob, to je jistá skutečnost. A my buď uvěříme, že Kristus byl vzkříšen a že platí jeho slovo, já jsem vzkříšení i život. A pak i pro nás platí ten světlý výhled dopředu, který se před námi žijícími otevírá, i ten výhled nazpět za životem, který se před našima očima uzavřel. Nebo tu naději odvaleného kamene z hrobu pomineme a pak se nemáme čeho přichytit a přidržet a zůstává před námi jenom ta jáma hrobu. Ludvík Klobása samozřejmě věděl o této možnosti dvojí volby. O Pánu Ježíši Kristu, o jeho podané ruce a naopak o prázdnotě, která se před člověkem otevírá, kráčí-li cestou svých pozemských dní bez víry, bez vnitřního zakotvení. A tímto biblickým textem sám jako farář mnohokrát povzbuzoval zarmoucené. Proto to první potěšení při ohlédnutí se zpět je dáno jistotou Kristova slova. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. Boží syn, za nás ukřižovaný a pro nás vzkříšený, je v skutku naše jediná naděje. Svým křížem a svým vzkříšením zlomil moc smrti, moc věčné nicoty nad námi. To je nám povzbuzení v přítomném zármutku, to je odpovědí na otázku, co se děje s člověkem, který nás předešel cestou všelikého těla. Věřícímu v Božího Syna platí, byť pak i umřel, živ bude. Je však v Kristovu slovu pro nás připraveno i to druhé potěšení, týkající se nás dosud žijící. Ježíš Martě ještě říká, ujišťuje ji a zaslibuje, každý, kdo žije a věří ve mne, neumře na věku. Zatím i pro nás platí, byť se mi dostalo jíti přes údolí stínu smrti, nebudu se bát zlého, neboť ty se mnou jsi a prud tvůj a bůl tvá, toť mne potěšuje. Ano, zatím ještě platí starý řád, život a po něm smrt. Zatím ještě i věřící umírají. Ale smrt nemá poslední slovo. Vzkříšením se vladuje do řádu starého řád nový. Smrt nevítězí na věky. Nepřeslechněme toto potěšení
tuto radost Kristových větách. Nepřeslechněme, kdo věří ve mne, neumře na věky. Že smrt nemá své místo mezi námi. Byla přemožena. Tak se z toho radujme. Kdo spojí svůj život s Kristem, má i v útrapách světa jistotu pokoje a odpočinutí v Božím království, kde už smrti není, jen život. Amen. Vyznejme nyní společně svou víru slovy apoštolského vyznání. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Zaspíváme teď píseň 716 z tvé ruky, Pane můj, 716. Stišíme se k modlitbě. Panovníče Hospodine, ty jsi pánem nad životem i smrtí. Ty dáváš všemu a každému život. A ty jediný máš moc a právo zavolat nás k životu věčnému. Jsme teď smutní, ale modlíme se k tobě v době adventu, v čase, kdy ve víře čekáme, že tvůj syn znovu přijde a pozve nás do domova v nebesích, do pokoje, který nám připravil. Dej, abychom z toho měli nadějnou radost.
za to, jak se život Ludvíka Klobásy protknul s naším. Já děkuji za jeho službu doprovodu zpěvu v kapli, za jeho umění předávat evangelium, za jeho laskavost a jemný humor, za jeho modlitby, za to, že jsem mohl být jeho farářem. Pane Bože, prosím, ať nejsou smutné ženy, které se o něj staraly tady na zámku. Provázej požehnáním práci sestřiček a pečovatelek a dalších v tomto domově. Přikryj pláštěm svého milosrdenství, pokud se snad v jeho životě něco nepovedlo. A nám odpusť, co jsme mu zůstali dlužní. Pane Ježíši Kriste, posiluj víru v tebe a přiváděj k sobě i ty, kteří tě ještě za Pána a Spasitele nepřijali, ale na kterých nám záleží. Prosíme, hledej laskavé a milosrdné lidi k těm, kdo je potřebují. Dej, aby ve světě ubývalo utrpení, sobectví, tvrdost a přibývala láska. Až dokud nepřijdeš znovu, v plné slávě se svým královstvím, ve kterém už bude na nebi i na zemi všechno v pořádku. O jeho příchod prosíme společně slovy, kterým si nás naučil. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům. A neveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Nyní poprosím bratra seniorního seniora Pavla Pokorného o jeho pozdrav a slovo. Milé sestry, milí bratři, milí příbuzní bratra faráře Klobásy, slyšeli jsme výčet těch míst, kde bratr farář působil, v Místku, Štramberku, v Ostravě, Vítkovicích, v Ostravě, v Runtále a v celém Moravskoslezském seniorátu. Za tím výčtem míst jsou ovšem lidé, lidské příběhy, lidé, na které bratr farář myslel, jimž kázal, které navštěvoval a provázel. Jeho služba, poctivá, pečlivá, zasáhla, v dobrém slova smyslu, zasáhla mnohé. A jak stojí psáno v Evangeliu, co je dobře zaseté, přináší užitek 30násobný, 60násobný a i 100násobný. Tak jménem celé církve chci za tuto službu bratra faráře poděkovat. Připojím ještě dva takové momenty, které se týkají bratra faráře, jehož jsem neměl možnost během jeho činné služby nějakým osobně potkávat. Ale vím o tom, že jeden čas spolu s několika farářskými kolegy, který se třemi, když to byl kvartet, se třemi farářskými kolegy vytvořili smyčcový kvartet a potom koncertovali při různých příležitostech, především tedy v církvi. Já to zmínil z toho důvodu, že ta
nesouviselo. Ale já myslím, že je to pro nás faráře důležité, jednak, že se potkáváme s kolegy nejenom pracovně, a jednak, že taky máme něco jako zálibu, která nás těší a dává nám radost. To jsou věci, které nám potom v té službě pomáhají unést to břemeno. A pak zmíním druhou věc, přece jenom osobní setkání. Myslím, že to může být tak rok nebo rok a půl. Jsme tady v Myslivořicích bratra faráře navštívili spolu se synodním kurátorem Jiřím Schneiderem. A já jsem byl překvapen tím, jak bratr farář ví, má přehled o dění ve společnosti a v církvi. Jak se vyptává na konkrétní věci s jakým zájmem a jak nám vyjadřuje svoje porozumění a podporu. A já jsem si uvědomil, že jsem o tom neměl ani tušení, ale že to je ta skutečná sociální síť, tohleto. Sociální síť, vztahová síť, nenápadná, ale silná, že na sebe navzájem myslíme. Jedni za druhé se modlíme. Je to sounáležitost ve víře, která nás nese. Včera mi přistál do schránky text a jsou to paměti bratra Ludvíka Klobásy pod jménem Kudy vedly moje stopy. Nestihl jsem to přečíst, ale podíval jsem se na závěr a poslední kapitola se jmenuje Věřím. Nemůžu vám ji teď číst celou, ale jenom ten úplný závěr. Věřím, že jsme dostali darem modlitbu, ten vertikální rozhovor, abychom se dostali ze zakletí horizontálnosti a dospěli od nikdy neuhašené žízně a náročnosti k vděčnosti a chvále za to, že jsme na tomto božím světě mohli být. Vážená zarmoucená rodino, všichni ostatní přítomní, vám platí toto slovo, vám všem, kteří jste svou přítomností projevili úctu Ludvíku Klobásovi a soustrast jeho zarmoucené rodině. Za tuto službu upřímně děkuji. Po písni a požehnání vyjdu s rodinou na chodbu před kapli a tam bude příležitost ke kondolenci. A jsme pak všichni zváni k malému pohoštění v letní jídelně v přízemí zámku. Je potřeba ještě něco ohlásit? Nemáme zde místa zůstávajícího, ale onoho budoucího hledáme. Věčný Bože, do tvých milosrdných rukou nyní poroučíme bratra Ludvíka Klobásu. Činíme tak jisté a pevné křesťanské naději, v níž očekáváme odpuštění vin a vzkříšení k životu věčnému skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Zaspíváme poslední píseň 735, Ježíš živě i já s ním. 735. Ježíš, Ježíš,
Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem.